Technologické centrum Hradec Králové funguje jako podnikatelský inkubátor, to znamená, zabýváme se podporou začínajících podnikatelů, takzvaně startupů. Podnikatelský inkubátor i celé technologické centrum je vlastně podporované městem Hradec Králové a v rámci toho podnikatelského inkubátoru jsme schopni nabídnout jak poradenství, tak i infrastrukturu technologického centra. A takovým zajímavým příkladem je třeba firma Trilab, která právě tady v době koronavirové krize začala vyrábět zajímavé štíty, které by měly ochránit právě zdravotníky. My jako firma Trilab se běžně zabýváme 3D tiskárnami s tím, že v době koronavirové epidemie jsme přemýšleli, jak pomoci v současné situaci. V rámci akce Hradecký štít jsme se účastnili výroby jednorázových nouzových štítů, které byly částečně tisknuté na našich strojích. Nicméně velmi brzo jsme zjistili, že tato technologie je v počtech, o kterých se bavíme a které byly potřeba, to znamená vyšší tisíce kusů, velmi neefektivní. A přemýšleli jsme, jak tyto ochranné pomůcky nabídnout na trh tak, aby byla tato výroba jednak efektivní a jednak, aby zvládla pokrýt tu poptávku. Ochranný štít Mask stojí přesně na takové technologii, kterou jsme hledali, a to je technologie vakuového lisování. Je schopná vyrábět velké množství ochranných pomůcek ve velmi krátkém čase. Štít jsme navrhli tak, aby si uživatelé mohli pokud možno přizpůsobit na svůj vlastní způsob nošení. To znamená, lze ho kombinovat s velkým respirátorem, s běžným respirátorem, dá se zkrátit, a to za použití úplně běžných kancelářských nůžek. Technologické centrum, jak už jsem dříve uvedl, je tady pro začínající podnikatele, takže pokud někdo v Královéhradeckém kraji má nějaký produkt nebo službu a potřeboval by s ní pomoct, tak technologické centrum je tu právě proto, takže rádi vás uvidíme a rádi se s vámi pobavíme.